Čau, je tady Honza Games. Říkal jsem vám, že přijdu za nějakých 30 až 40 minut. Bohužel nic nenašel. A chci vám říct, že jsem si aspoň něco takového krátkého našel. A jmenuje se nějaký, počkejte, zase nepamatuju, jak se jmenoval. Promiňte, jmenoval se nějak Jirka Gamez, nebo nějak, nevím, jak se jmenoval, nějaký, nevím, jak se to jmenoval, ale on tam četl a ukazoval na svém iPhoneu bílým, ukazoval tam jednoho geja, který mu sahal mezi nohy. A potom jsem se díval na internet. Našel jsem si stránku, napište si to jinak, jestli chcete, www.porno.uchylové. Dáte enter a tam vám ukážou jednoho youtubera, fakt slibuju, jednoho youtubera, jmenuje se nějaký Volk Games, nebo nějak se tak jmenuje. Je mu maximálně asi 19, 18 nebo 20 roku. A natačí takovou srandovní věc, já jsem se na to díval, že jsem se malým posral. Dámy a páni, malým jsem se posral. Viděl jsem tam a on tam říkal toto, já vám to řekl. On tam měl svůj mobil, HTC, a on tam říkal. Jeden šup, jeden píp, fuj. A on tam prostě říká taky sprosté slova, úplně taky sprosté slova. Že hej, tak toto je tak horší. A teda teď, já jsem se na to díval, najděte si to sami, napíšete tam porno a ty už víte, co jsem řekl. A chci vám říct, že pro dnešní video to asi bylo fakt, promiňte, ale dneska ty videa jsou moc krátké, už je večer. A promiňte, je večer, jak jsem vám teď říkal. Dneska je to tak asi pro dnešní video všechno. A chcete mě, jak vidíte, ukázal jsem vám aspoň světlo. Nemusíte se mi rozlínat. Fuj. A jak klidně zapálím svíčku, Jak klidně zapálím svíčku, abyste mě viděli. Chcete? Já nevím, jestli byste fakt chtěli, nemáte mi to jak říct, jedině v komentáři, ale už to asi bude brzo, protože je už... Dámy a páni, já asi budu končit asi s youtuberem, tak já vám to ukážu. Honza Games. Tak dámy a paní, toto bylo asi všechno. Tak. Dneska končíme. Čau a uvidíme se u dalšího videa.